Brně se trošku ještě nesešla. Nedomluvili se na odskoku, ale se zvládli. Čeká je Oxford červeno-bílý, bohužel se to je celá uní. 4 trestné body za odmítnutí poslužnosti. To bylo úplně jiné. Mě určitě najde tuto překážku znovu. Kvěsnu se tam lepší pohlídá před překážkou. Výborně, vidíte, že Kvěsna umí skočit. No, jen se učí. A výborně.